Vítejte, když vás dneska vás vítám. U dalšího týdne mám Čupáky. A co když budete koukat, tak tady se mnou Martínek. A pak tu jsem já a mluvím se jeho... Neříkej to. Už to říkala Marie. Tak já Martin. Tak jo. Martin a... Budeme natáčet nejlepší kamarádky. Jo, budeme nejlepší kamarádku, že tady mám dítě, ale tak. Už jste se mnou kecat, takže jdeme na to. Tak. Mamka spí, mohla bych jí napočítat. Já půjdu napočítat. Nebo se zase budu se kouknout z okna. Pane, tady mám dceru, tady paní mám prosí dceru na nuka, tady ještě mám panenku pro ní. Děkuju. Nemáte zač, to má chlápku. Laskavá, tady. Děkuje. Tady máte počítač, můj půjčejnej. Počítač, jo? Jo. Tak jo, myslel jsem nějak dáme, teda. Tak jo. Ještě nějaký kočárek tam chybí. Ne, nemusíte. Už nemusíte, už jste dala hodně dárku. My jsme bohatý. Tady jsme ještě zapomněli banán. Vám. Jdeš, prosím tě, pro holku, pro naši dceru do školky. Tady ještě. Jo, dobrý. Dobrý, už nic. Dobrý den. Jsem si přišel prosím dceru, ta pro můj ségru, jo, klidně. Nejmi 18, nemusíte se bát. Tak, co my schodeme dělat? Už je tady. Já si budu hopat na... Já jdu na počítač. Já si jdu houpat na houpačku nebo vozit na kočárku. Tak. Uiu, mami, au. Mě bolí oko. Musím umýt tu krev, tak. Mám to. Čus. Ahoj. Kde jsi se tady objevila? Já už jsem tady dávno. No já si budu vozit. Na kočárku. Jde se mnou, jo? Pojď. Tak já asi musím jít na kávu tam k ním, jak tam je ta Adelka jejich. Jo, ne, co ne? Jo, půjdem tam. Tan. Já to máte už říct výtahu. A my tam máme vlastně ty naše věci, tak dáme si výtah. Tak. A. Promiňte, jdu. Běžím tak. Můžeme k vám na kávu? Vy by si no, tam... nevím, ne. Vy by si tam... Já můžeme. Tak jo, tak my jdeme. Tak. Pojďte. Tak. Jdeme to za ten bordel, ale já to dám sem. To nevadí nám. Tady máte ještě kyblíček. No, to je jedno. Tak, pojďte nahoru. Jo? Tady, jo, nemusíte jít, tady jenom vyskočíte. Je, tady kyblík upadl vám. No jo, děkuji. Hop! Ahoj, Ady. Pardon. Ahojte, pane. Ahoj. Já jsem holka a jsem dcera. Tady jo. To je tačka. Maminka. Umřela. Víte? Jo. Veď je taky horká, nevím. Kdo? No, ona. Tak kluk. To je kluk, jenom se zdá, to je holka. Ady, pojď si s námi hrát. Jdu. Taky. Je to si hrát někam. Budeme si kopat s míčkem. Jo, já do něj domů zajdu. Nějakej... Míček stickies. Kde bude míček?
ten nůček? To je. Jo. Teď musíte ho ještě přinést, ne? Tak jo. Tady je pušníček a Adélka, tak budeme si čutat. Já vám tady udělat tu kávu. Chcete s mlíkem? Jo, s mlíkem. Tak určitě. Tak tady ty máš. Děkuju. Tady máš ty. Děkuju. A ty máš džus. Dík. Elizabet, co je? Vy s Raurou budete. My musíme jít kamarádkám, ale nebudete zlobit, nebudete říkat, kam škrapaneme někam do parku. Tak bude šup, šupejte. Proč vždycky my? Ach jo. Jsme tady. Já už jsem tu kávu vypila, já jdu odnes. A ty? Já taky. A ty ten džus odneseš. Dej mi ten džus. Už jsme zpátky, mami. Tak čutej, Ady. Čutej. Co? Jako, když někdo bude brčet, tak ten... Co tam čiš? Tak. Jej. Nemladí. No jde. Běžte ho už uklidit, mě teda baví. Jo. Asi dolehnout. No, tak už půjdete pryč? Ne, my tu chceme spát. No, my nemáme ale volné místo. Tak třeba jindy. Tak třeba jindy. Tak třeba jindy. Já chci být tady s váma. Zítra, jo, můžete. Až se vyspinkáme. Až se tisícké vyspinká. Ne, až se jednou vyspinká, tak chci jenom provokovat. Tak jo. Tak nashledanou. Nashle. Já nepůjdu, protože tady budu hojdat sery. Ty. My jdem domů. Ach jo. Tady máte den učenej. Jo. Děkuji. Ach jo. Co máte dneska dělat? Má se zblázně a poblink. Jo. Já se ho přečíst. Co je? Moje mamka je krvavá. Pojďte se podívat. No? Ona není živá, ona někdo ji zabil. Jo, ale víte, že ona... Koukejte, ona je to falešní. Vidíte, to je namalovaný. Vidíte? Ona už se postavila. Děkuji moc. A tak vám dám pusu. Jump. Bum. Ne, to si lehnu a tam moc spíma. Cože? Lehnu. Nebuď jenom na tom počítači, běž si lehnout. No jo, no jo. Druhý den. Počítač už si vzali, aspoň nebudeš hrát, no tak se jdu koukat z okna celý den. A se jdu kouknout k něm. Je,
No a buďte vy tady, buďte doma, pohlídej brášku a já tam za ním jdu. Trošku poběžím. Už jste si vzali ten počítač? Jo, tady ho mám. Jo. Já jsem vám jen chtěla vrátit vaše peníze, tady máte. Jo. Vy se chcete kouknout na malinký? Ne, jsem jenom přišla. Tak jo, tak pojďte si dát u nás kávu tady venku. Oni pak přijdou. Tady vám dám dorty. A kde je ta druhá? Druhá? To je někdo. Lidí to někdo venku. Jsem doma. Já jsem doma. Tady je pán. Dobrý den. Už jsem doma, segry. Už jsem tady doma. Pane bože, vy jste se asi zbláznili. To jsou holky, já se jdu koukat, kam pojedem na moře s pánem. No, my někde nebudeme, my jedeme taky na moře. Tak se tam možná potkáme. My jedeme na Krétu. My taky jedeme na Krétu. A pak jedeme do Ameriky. My taky jedeme do Ameriky. Jo, kolik máte peněz? 58,19 korun. 1 milion. No to je málo. To vám stačí jenom na muže. Tak. Já mám 2 miliardy. Já jsem bohatá. Možná já vám Nashledanou. No, já můžete mě poněšit. Tak jo. Nashledanou. Já už ten počítač starý, pitomej. Tak. Co si dáte k snídani? Křupinky. Tak jo. Budete mít v jednom, protože je to velká mísa. Tam dám křupinky, naléju tam mlíko. A? Je to, můžete jít, jo. Po snídani. A už jsme to snědli, já to jdu uklidit. Paní. Dám to do myčky. Paní, tady máte srůsobku pro vaši Adelku, tady máte bonbony. Tady ještě banán. Ten je náš, to tam polož. Jo. Naschledanou. Naschle. Ještě tam puštínka. Já si jdu lehnout. Ne, vlastně ne, já to musím udělat. Proč jsem z nich jediný kluk? Protože se není víc. No, já mám mám tady dva kluky. Tak. Já si dám zatím bonbon. Halo? Pojďte si kouknu, já jsem něco našla tam z mým tabletě. Ano. Počítači. Kali. Tak, pojďte si kouknu. Tady tam píšou americký žralok. Tam určitě bude s tou naším musí. Bude, no. Cože, ona tam má verryba. Strašidelná. No a? Tak jo, tak já už to vypnu na shledanou. Už se nebudu rušit. Tak my už jdeme spát. No jo. Takže tohle to bylo pro dnešní video všechno. Jo, a když odejte like, tak ahoj. Ještě ne. Ještě bych sama jenom chtěl říct, že pokud to si toho nevšimuje, máme nový pečopáky. Jeden, druhý a třetí a čtvrtý. Tohle to jsou nový. Tohle jsou všechny nový. To dáme pryč tuty. A čus, bus, rebels! Lidi, tak si užijte.